Výsledky. Po ukončení testového sezení se rodiči vygenerují v systému zprávy s výsledky. Systém rodiče o zprávě automaticky upozorní e-mailem. Naši pracovníci z Fakulty sociálních studií připraví nejpozději do týdne závěrečnou zprávu pro školu, kterou vám obratem zašleme. Tato zpráva bude obsahovat anonymní výsledky za celou třídu a jména žáků nominovaných pro mimoškolní rozvojové aktivity, které poskytuje JCMM. Jedná se o žáky, kteří alespoň v jedné z logických her získají vynikající výsledky. U těchto nominovaných žáků se také dozvíte jejich výsledky v ostatních zadaných hrách. JCMM v nejkratší možné době osloví rodiče žáků s identifikovaným nadáním s nabídkou poradenství a rozvojových aktivit. V případě, že budete mít ke zprávě nebo procesu testování jakékoliv připomínky, dotazy či návrhy na zlepšení, budeme rádi, když nám napíšete.